Minulý týden jsme si popovídali o tom, jaký je rozdíl mezi novinářem a aktivistou. A ještě budeme tak trošku v tomto tématu pokračovat, respektive dám dva takové příklady, které ovšem toto téma trošičku otevírají ještě více. A to téma základní, novinář nebo aktivista, nebo kdy nám aktivnější novinář zasahuje až do sféry aktivismu a kdy aktivista naopak začíná používat nebo používá novinářské prostředky až tak, že se ta hranice stírá. My si o něm do ní, my nevíme, jestli si o něm máme myslet, že je novinář, anebo o tom novináři, jestli je aktivistou. Tak tady se dostáváme k jádru určitému společenskému problému, protože kdyby nebyl ten společenský problém, tak není ani toto naše dilema, kdo je, není novinář či aktivista. Tak a tomu se dostaneme dnes. Dám vám takový příklad z Británie a hned se přesuneme. A to základní naše téma dnešní bude svoboda slova v médiích neboli ve veřejném prostoru a jak až moc my si můžeme dovolit tu svobodu slova, která nám je dána všemi možnými ústavami v Česku nebo i listinami základních svobod a podobně, nejen v Česku, ale i v zahraničí. A právě tady začínají být určitá omezení, jak až moc si můžeme dovolit svobodu slova, ve srovnání s tím, abychom zase hájili určitá práva na svobodu, třeba soukromí, anebo i určitou bezpečnost. Kdy nám ta svoboda slova zasahuje do bezpečnosti, anebo možností třeba vyvolávat určitou paniku ve společnosti. A tady už se nám to začíná trošku třít. A dneska si, protože to je poměrně široké téma, tak si vybereme jednu takovou věc, která nás všechny na různých spektrech společnosti, politických spektrech a tak trápí. A tou je, máme či nemáme radikálnější názory, které jsou ve společnosti. Máme je dávat pryč z těch médií, máme osekávat ty hrany, anebo to máme nechat a ta společnost se přirozenou cestou zreguluje. Ale v minulosti se to nestalo. Máme příklady. Svoboda slova se vymkla například v nacistickém Německu nebo při nástupu komunismu. A pak samozřejmě, když už byly u moci tyto dvě skupiny, řekněme, tak najednou zase naopak začaly potírat tu svobodu slova. Ale díky ní se dostali na vrchol. No a proto máme tady velké odvěké dilema. Máme tedy nechávat tu svobodu slova, co když se zase stane toto? Ale na druhou stranu máme zase spoustu obranných mechanismů, které přirozenou cestou tomuto zabraňují. Například většinová společnost nemá ráda vyhraněné názory. Jo, nechce extrémně levicové, extrémně pravicové. A jak to je? A já vám řeknu, jaké téma tady rezonuje dneska. Začneme u Británie, protože, jak víte, tak tady žiju. A řekla bych, že tady je to teď velmi vidět a rezonuje to. A proč toto téma vytahuji, jak si zrovna teď, je, protože tento týden začala vysílat tady v Británii televize GB News. Pro ty z vás, kdo úplně nesledujete ještě oblast médií, tak GB News je v podstatě taková Fox News. Asi už tušíte, co je Fox News. Ano, je to ta televize, která celou dobu podporovala Donalda Trumpa, dá se skoro říct, že mu pomohla k jeho velkému nástupu a relativně udržení se u moci, až v posledních dnech, týdnech ho nakonec opustila. Za tou velkou televizí stojí člověk, který se jmenuje Rupert Murdoch, je to mediální, australský mediální magnát, který má v anglosaském světě, řekněme, že většina, dá se říct, že poměrně velká část vlivných politiků a směřování těch zemí jde víceméně tam, kam si přeje Rupert Murdoch. Teď jsem to trošku zveličila, ale svým způsobem to tak opravdu je. A Rupert Murdoch, přestože většinou spíš podporuje pravicové jaksi politiky, tak když se to hodí, tak podporuje i levicové. Například Tonyho Blaira. Tony Blair, on si ho vyhlédl a dostal ho na vrchol. A tak dále, a tak dále. Jo, a Tony Blair, všichni víme, ministerský předseda bývalý Británie, tak rozhodně nebyl pravicový jaksi politik. Takže ano, i Rupert Murdoch je pouze jednou z vlivných postav, které určují dění například v anglosaském světě. Nicméně, toto nemá být video o Rupertovi Murdochovi. Zmiňuji se jenom o něm, že samozřejmě má takzvaně prsty i v tom, že ve spuštění
televize GB News, která právě má být takovou Fox News. No, toto spuštění, jak už jsem naznačovala a zmiňovala se, už samozřejmě je připravováno více jak půl roku. Jsou vytahováni různí, řekla bych, že to je postaveno vlastně na vytáhnutí velmi dobrých, velmi prestižních novinářů z různých médií. A to většinou těch, kteří měli pocit, že už přes svobodu, že už jakoby končí v těch médiích mainstreamových svoboda slova. Právě i na BBC začíná být nebo začala být velmi omezována například politická satira. A nejen tam, ale i v ITV, víte, že i v televizi ITV byl například Piers Morgan, televizní moderátor, to byl ten, co se nelichotivě vyjádřil o Meghan, manželce prince Harryho, a musel se omluvit anebo odejít, on zvolil odchod, tak tomu také vlastně byla nabídnuta práce v GB News. GB News mimochodem vlastně, ještě jsem možná neřekla, znamená prostě news, je asi jasné, GB je prostě zkrátka Great Britain, tedy Velké Británie, prostě jako Velká Británie News nebo novinky Velké Británie. Takže jsou tam vlastně všechny tihleti, nebo velká většina lidí, kteří měli pocit, že už se v mainstreamových médiích nemohou volně vyjádřit. Většinou ale samozřejmě pravicově konzervativních, to myslím si, že je z toho asi jasné. A ta televize vlastně si říká, ano, my jsme tady, hlavní motto té televize je, že chce podporovat právě tu svobodu řeči. Že chce mluvit o všech tématech, teďko například zrovna rezoluje, nevím, jestli máte rádi takové ty románky od Enid Blanton, nebo románky, to jsou vlastně dětské knížky, Správná pětka nebo Dvojčata, jak určitě znáte, tak dnes se zase vyrojuje v těchto dnech, že z nějakého důvodu prý byla špatná spisovatelka, ještě rasistka a já nevím co, což mě trošku překvapilo. Já jsem jí knížky četla jako dítě a překlady tedy neměla jsem s ní nikdy pocit, že je to něco špatného, ale něco se teď vynořilo a tak dále. No a takovéhle ty věci, které se v mainstreamových médiích trošičku zveličují a naopak se podporuje, vlastně znova předebatování o tom, nová otevřená debata je společenská o tom, jestli nemáme se koukat na minulost nějak jinak, což je vždycky dobré, ale trošičku se tam, jakoby, je tam velká snaha, aby tam byl takový mainstreamový pohled, aby jsme se moc nedotkli ani těch, takže jdeme tak nějak prostředkem. A spousta lidí už, výsledek je, že ta média mainstreamová začínají být poněkud nudná a taková jakoby bez nemastná, neslaná. A samozřejmě to nebaví právě řadu těch reportérů, redaktorů a tvůrců, kteří v nich pracují. A z toho důvodu právě odcházejí pryč. Nicméně, jak jsem mluvila o ty GB News, tak právě, že ti pravicově konzervativní odešli do GB News, která tedy tento týden začala. Ale asi vás možná překvapí, že přesto, že se domníváme, že nejvíc je potírána takzvaně svoboda slova a vyjadřování spíše takzvaně pravicově konzervativně smýšlejících lidí, tak není to vlastně pravda. Minimálně tady v Británii začalo být i velmi potíráno to druhé spektrum, a to lidi většinou kolem Jazzy, tedy, který sice už není v Labour Party, ale pořád, takže pořád má to jádro kolem sebe. A tedy lidi z Labour Party, levicoví a řekla bych možná radikálové, nebudu říkat extremisté, jo, takže radikálové, čili u GB News určitě to tvrdý jádro jsou, řekněme, bývalí brexitáři. A teď máme druhou televizi, ta se jmenuje Byline, ale to je televize, za kterou nestojí žádný velký magnát nebo magnáti, jako je Rupert Murdoch, ale to je televize Byline, která vznikla, je to internetová televize, mají také na YouTube kanál a tak dále, a jsou spíše jaksi financování drobnými dárci z příjmu z YouTube a tak dále. A tam odcházejí právě zase redaktoři, reportéři z té strany, jaksi těch radikálněji levicových, kteří mají pocit, pro které zase to GB News je jak hadr, jo, prostě červenej, a nenávidí toho Nigela Farage a ty z toho GB News zase nenávidí toho Jezu Corbina, jo, rozumíme si. GB News má být neutrální televize, já si myslím, že úplně 100% neutrální není, je tam jakoby vidět ten proud, podívejte se, já vám dám linky pod video, pod článek. Nicméně Byline je zase jako opravdu hodně levicová. A
Je ale taky zajímavá a jsou tam taky osobnosti, které byly umlčovány. Například s nimi spolupracuje Matthew Wright, který dělal na Channel 5, taky jedna z těch velkých televizí. Ono totiž, jak BBC, tak i tyhle ty další velké televize, zatímco BBC je veřejnoprávní, jak si řeknete, jasně, tam je tak veřejnosti, ale on je ten tlak veřejnosti i v těch dalších velkých právě. A ti lidé tlačí na ty televize, aby drželi ten mainstream zhruba v těch mantinelech a nešli právě moc ani doleva, ani doprava. A tak, jak vadila některým lidem hodně a tlačili na to, aby byl odchod těch pravicových moderátorů, tak zároveň tlačili i na ty levicové. A ti také odchází většinou do byline nebo prostě do někam jinam. Nebo prostě jako mimo obor třeba. Ale byline právě je tam třeba například ten Matthew Wright, který měl svůj pořad The Right Stuff, který se vysílal skoro 18 let, když slavil 18. rok, tak vlastně končil. A tomu poslední roky, to byl velmi politicky nekorektní moderátor, něco podobného jako Piers Morgan, akorát na druhé straně spektra, jestli si rozumíme, jo. Ale bylo to vtipné a mělo to nějaké grády, i když taky občas až tak jakože až uráže lidi, což se fakt jako vám kolikrát nelíbilo. Nicméně, mělo to nějaký grády, vždycky vás nějak jako dostal, pobavil a jo, takový, já právě přemýšlím, jestli je někdo takový, já se obávám, že vlastně v Česku takový moderátoři vlastně, já je vlastně nikde moc nevidím, ale tady v Británii i přes tu všechnu politickou korektnost takový jsou, akorát, že už teď vlastně odcházejí z těch hlavních mainstreamů a jdou do těch médií, což je vlastně skvělý, protože se teď rojí právě hodně alternativních médií. Ovšem jenom GB News mělo peníze na to opravdu se sebe udělat ten klasický kanál. Nicméně, tedy ta byline doporučuji vám, kdo jste levicový, tak se podívejte zase na ní. A jsou tam velmi taky kvalitní a zajímaví moderátoři. Takže když chcete vědět, co se děje opravdu v Británii a chcete vidět opravdu pohled ze všech možných stran, doporučuji podívat se na GB News. Máte pravicový, konzervativní a pak máte byline, levicově, liberální hodně. A jo, je to jako fakt jako v Česku, když se podíváte na Echo a Info a pak se podíváte na Alarm, Referendum, Deník a tyhle ty. Podle mě je dneska opravdu taková situace, nebo já, když chci vědět, jak vlastně dostat se na nějaký střed, kde vlastně jsme, tak se vždycky v Česku se dívám na tyhle média jako první a v Británii tadyhle na ty. Jo, pak se podívám na ty mainstreamový a tam vím, že jako půjdou tak nějak od té zdi ke zdi a vím, že za ty zdi nepůjdou, ale tohle tady vidím. Takže takhle jsme se dostali a možná je to vlastně trend, možná je to dobře. A to je právě ta moje úvaha. Jednak já vám sem dám tady pod to linky, abyste se podívali i na ty britské televize. I když neumíte anglicky, tak si myslím, že z toho něco málo aspoň můžete vykoukat. Když se vám neukážou, protože někdy se neukazují, třeba BBC se neukazuje, když dáte BBC třeba od jinut než Brit nebo ze Spojeného království, tak se vám přesměruje na .com a vidíte trošku jiný výběr a nedostanete se na ty televizní kanály. A jenom z Británie se dostanete na co.uk. Takže doporučuju, a vidíte i ty kanály a všechno, a já doporučuju teda takový ty přesměrovávače, VP, přesměrovávače, já vám tam jeden dám, který když se nainstalujete, tak myslím, že to je na zkoušku, že tam máte měsíc zdarma a když to nainstalujete, tak se můžete dívat, jakoby změníte se, že se díváte jakože z Británie, ono se vám změní, jak se to jmenuje, VP adresa, je to teď vypadlo. VP adres, no jasně. Takže se vám ukáže, abyste to viděli, jako to vidí Britové. Jo. To můžete udělat třeba, když se budete chtít podívat na německá média nebo takhle. Takže jo, já se takhle zase z Británie někdy dívám do Česka, kam mě nechtějí pustit a takhle. Jo. Třeba například, když jsem se dívala na chebský zastupitelstvo, tak jsem zjistila, že oni si tam zadali, nejdřív jsem se mohla dívat a pak asi si zjistil někdo, že se koukám, tak si tam zadali, že se na to nemůže nikdo dívat cizí země, tak jsem, tenkrát se mi právě jako poradili dobří přátelé, že se mám dívat přes tohle a samozřejmě jsem pak šmírovala dál, jako kdybych byla v Česku. Takže toto, tak to můžete. Je to legální způsob, mimochodem nic nelegálního, to bych nedoporučovala. Takže doporučuji podívat se na tohle. A naše hlavní otázka dnešního dne
je, za prvé, vidíte také nějaké takové, myslím třeba televize nebo takové projekty takhle výrazné, jaké jsem teďko řekla, že se vlastně oddělili, nebo a vidíte tam, myslíte si, že to je dobře, že se sesekává ta svoboda slova, že se spíše nechává v tom mainstreamu takový ten trošku i nemastný, neslaný názor, anebo takový ten vždycky jenom vybraní lidé a vybraný směr, který se víceméně plus minus podporuje i různými názory a ty protinázory se dávají spíše jenom jakoby, aby vlastně nabídli druhý pohled, ale většinou spíš cítíte, že ta média vás trošičku tlačí, že ten jeden je prioritnější trošku než ten druhý, i když se mnoho redaktorů, moderátorů se snaží, aby to bylo vyrovnané, ale to vždycky trošku prosvítá, že to tak není. Takže máte nějaké redaktory a moderátory české, anebo můžou tady být i zahraniční, u kterých zaprvé vidíte, že se snaží, aby byli vybalancovaní, ale přesto víte, co si myslí trošku, ale zase je fajn, že palec nahoru, že je fajn, že se snaží to vybalancovat. A pak takový, kteří naopak se to sice snaží jakože na oko vybalancovat, ale ve skutečnosti to tam jako perou na tu jednu stranu. A teď je jedno, z jakého média to je, jo. Jest to levicové, pravicové, nebo to. I když na druhou stranu u těch víc levicových, pravicových, těch, jak jsem vám dávala ty původní příklady, tak tam je to trošku čekáte, takže možná by bylo, takže bych vás poprosila, spíš vybírejte média z toho mainstreamu, protože tam by měli být úplně vyrovnaní ti moderátoři. U těch dalších, které jak si profilují určité, preferují své čtenáře a diváky, tak tam to je podle mě jako logické, ale abych řekla ten mainstream, jestli se to daří nebo nedaří. Takže to je ta hlavní otázka. A pak ta druhá otázka je vlastně, a to si možná ještě právě popovídáme v dalších, protože to je složitější téma. Je to tak, či není to dobře? Když tedy jaksi máme tedy podporovat ten spíše svobodu slova a nikterak necenzurovat, nechat, ať si každý říká, co chce, i když tam může být zatím něco, co nás někam táhne, kam my nechceme a možná se to jednoho dne může zvrtnout a pak už nebudeme mít možnost návratu a sebere nám to právě tu svobodu slova, jako kterou bychom si jinak sice okleštili, ale ono nám to vezme i tu okleštěnou. A nebo máme rovnou se radši oklestit, aby nám to potom to nesebralo nakonec i ten zbytek, ale na druhou stranu už se budeme regulovat a oklešťovat a nebudeme tedy moc mluvit o úplné svobodě slova. Kde stojíte? Co je vlastně pravda? Jak to je? Nebo co je dobře, co je špatně? Kam bychom měli jít? Co myslíte? Tak zkuste se zamyslet, sama nad tím přemýšlím každý den, co je lepší, co ne. Tak mějte se hezky, to je dnešní úkol pro vás. Hezký den. Zdravím vás z Londýna.